Ahoj, ahoj! Vítejte u mého videa z Eurotracku. Tohle je jakýsi pilotní díl, zkrátka moje první video z Eurotracku, takže zatím nevím, jestli bude nějaké další pokračování. Nicméně, co se týče dnešní přepravy, tak to bude tady z Velké Británie, konkrétně z Sheffieldu, někam do, já nevím, někam do nějaký díry. Ne, budu tam vést hodně veliký náklad, který jsem na vlastní oči snad ještě ani neviděl. Aha, tady není. Ano, tohle jsem to teda rozhodně není. Jak jste si už mohli všimnout, tak mám Scania R730 ve verzi topline, to znamená s tou větší kabinou. A nevím, jestli jste to mohli odhadnout i podle zrychlení, ale mám tam V8, která má 730 koní. Je to super. Tohle auto, to už mám, teda spíš tenhle truck, má už zrychlení na 100 nebo možná na 70, já nevím. Ježiš, ty bláho. Skoro jako normální auto. Dohaj. No, to není špatný. Tady se mi těch 730 koníčků bude hodně hodit. No, dohaj. Tohle bude velmi zajímavé. No, ale i tak to zrychluje to auto. Já myslím, že s tímhle nákladem bude velká sranda. No, už tomu klesá rychlost. Zatraceně. No tak. Tak dvojka. Druhá je. Tak znova, jednička, odjistit ruční brzdu, no tak. Jo. No, mám takový pocit, že tady už nebude šance se rozjíždět na trojku, jako to vždycky dělám s návěsem, kde mě těch 730 koní plus nějaký takovej střední náklad podrží, tady se budu muset asi rozjíždět takhle na dvojku, jak to tak vidím. Nebo na jedničku do kopce. A sotva to jde. A řadit po jednom stupni, aby mi to nechcíplo. No, tady není nic vidět. Když to tomu klesá rychlost, to je hrozný. No, nebude to nějaká extrémně dlouhá zakázka. Jenom na 900 kiláků. Já jsem to podle té mapy nějak neodhad, takže jsem prostě vybral nějakou takovou, nějakou přijatelnější zakázku. Mám ve zvyku jezdit zakázky třeba na 1500 kiláků a schrápnout za to, já nevím, 90 tisíc? Doháje. No, tohle bude jiný kalibr. Trošku. Takže hezky na dvojku, ne na trojku, na rovince na asfaltu to jde na trojku. Kdo mě pustí? Kdo mě pustí? No tak lidi. Jo, teď je moje šance. Ne. Zatraceně. Co to sakra? No. Pojeď. Pojeď, jo. 0%. No, s tímhle bude sranda. Na dálnici to pak půjde, ale na okreskách to teda bude hodně zajímavý.
Další věc, proč jsem se taky rozhodl natáčet z téhle hry, nebo teda zatím tohle je mý první video, že jedna, která se mě na to ptali nějaký lidi, takže tady je odpověď, ano, z Eurotracku bych mohl natáčet. A další věcí, že tahle hra, to je taková na relax, taková příjemná a takový milý potěšení, nebo takový milý překvapení pro mě, že ani při nahrávání se mi to neseká, což je super. Protože jinak bych to samozřejmě natáčet nemohl. Hraju to na 30 fpskách, což je dobrý, to je taková ještě ta spodní hranice hratelnosti. Ale já teda ten obraz vidím dobře. No. Je to vážně taková hra na relax, dá se u ní hezky odpočívat. Ale jsou to taky, můžou být i nervy, pokud jedete závod na čas. Já to nebudu dneska nějak hrotit. Pokud to půjde, pojedu na plný plyn, ale ve městě 50. Mimo město těch 90-100. Na dálnici, co to půjde. Protože ono mi to stejně ani moc přes 130 nepůjde. Další věc je, že jsem si vypnul omezovač. Což se k tomuhle traku hodně hodí. Protože bez omezovače jsem to s ním vytáhl asi na 155 za hodinu. Ale to už pak je takový voničem. Ale furt lepší, než kdybych měl 90 po dálnici. Výkon zůstal na 730 koních, mám tam tu V8, jak jsem vám říkal, což je nejsilnější motorizace v tomhle traku. Původně tam bylo nějakých... Hele, blbeček, chtěl předjíždět. No, nevyšlo mu to. Původně tady bylo... Ježišmarja, už nevím. Nějakých 500 něco, fakt netuším. Tenhle trak už mám nějakou chvíli. A pokud se možná díváte na mý peníze vpravo dole, na displeji navigace, tak tam můžete vidět, že mám 1 117 000. Ano, to je vzhledem k tomu, že jsem jezdil takový ty zakázky na 1500 a víc kiláků, takový ty většinou nejdražší. Je to sice záležitost hraní asi tak na 2 hodiny. A návěs se mi přitom většinou poškodí tak o 1%. To je občas dobrý, občas mě to tolerujou, ale občas mě to netolerujou, tak mám za to nějaký ztráty. Druhá je, co teďka? Si musím hodně nadjet. Oh, dobrý. Sakra lidi. Tady potřebuju projet. Pardon, omlouvám se. A hodně při kraji. Jak to si vede? No. Není zase možnost předjíždění. To pro mě ale není. Řekl jsem si, že asi budu jezdit s tímhle s tím hodně často na okreskách, abych si užil srandu, ale jak to tak vypadá, tak sranda s tím bude i na dálnici, protože se to skoro nevejde do pruhu, tenhle návěs, tenhle náklad. Ale na 90-stupňová křižovatka, sakra. A bez semaforu, no to je ještě lepší. Dobrá zpráva je, že ten trak i takhle brzdí, i když má tenhle brutální náklad. Ale taky ty lidi. Jo, na trojku se to ještě rozjede. Jede tam někdo? Nejede. No, musím to zjít hodně ze široka. A i tak jsem to vzal přes trávník. Pane bože. 8. Takice je velmi příjemná věc u tohohle z toho auta, nebo spíš teda traku. Byl sice drahý, ale za to, teda udělal jsem si z toho topline verzi, dal jsem si tam ještě jednu nápravu navíc, a takže z toho teďka mám 4-kolku. No, má to prostě úžasný výkon. A ve městě taky využívám vlastnosti, když nemám žádný návěs, že to k té 100 nebo k té 70 dokáže zrychlit skoro jako normální auto, což je super. Jo, bez návěsu se rozjíždím tak na 4 na 5. A pak řadím ob 3 stupně. Ježišmarja. Motor jen tak tak. Ten motor hezky vrní, takhle v těch nízkých otáčkách. Kdy ty traky točí vážně hodně málo otáček. Ježiš, ne. Nikdo nejede proti, tak to říznu. Oh my... No tak. No, jde to.
to, jde to, jde to. Hop 2. Pořád 0. To je pozitivní zpráva. Ale bude to horší, sakra. Bude to sakra horší. Třeba při nájezdu na tuhle dálnici. No, nejsou tu svodidla, tak to taky bude. Hejbání. Nikdo. A hodně je to říznout. No, to je teda dílo. Jo, ale táhne to do kopce. Jo, na šestku ještě. Zbývá 835 km. Tak mám takový dojem, že asi zůstanu v tomhle pruhu. Jak to tak vidím, s tímhle asi nepůjde jet moc rychle. Jak to vypadá? A, budu si muset dávat ostatní bacha. Pohodička. Až přijde noc, tak bude trošku otrava se světlama. Mně by vůbec nevadilo mít rozsvícení, naopak bych byl pro. Jenomže se za plnýma světlama se snižují snímky za vteřinu. A není to moc příjemný. Z ultra detailů jsem to musel snížit na vysoké. Proto v noci se to už pak docela blbě hrálo. Ale jde to, jde to. Jinak volant tady mám stejný jako v předchozích videích, to znamená Logitech Driving Force GT. Mám ho asi půl roku. A jestli se rozmýšlíte, jestli ho koupit nebo ne, tak vám určitě říkám, teda tak vám říkám, že ho určitě, určitě kupte. Je to paráda, jezdí se myslím skvěle. Má hodně tlačítek. Je 100% kompatibilní s PlayStation 3, s Gran Turismem 5, to je dělaný přímo na to. Ale je to normálně v pohodě kompatibilní i s kompama. Takže si se rozmýšlíte třeba jestli tenhle volant, nebo takovej Genius 900FF Twin Wheel, nebo jak ono se tomu říká. Ne, tak ten teda nikdy. Rozmýšlel jsem se, jestli ten Genius nebo tohleto, už jsem si chtěl říct, že kolik ten Genius stojí, že to je paráda, že ty necelý 2000 do toho klidně i dám, tak jsem si ale ještě čet nějaký recenze, nějaký hodnocení a je to úplně k ničemu, podle toho, co jsem poznal z těch komentářů, že je to úplně k ničemu. Tenhle Driving Force GT, ten vydrží hodně, dobře padne do ruky, má hodně tlačítek a sekvenční řadící páku. Tady není rač si stěžovat. Sekvenční řadící páku využívám vlastně ve všech hrách, který hraju. Jo, od arkád až po takovýhle simulátory. Hergo, chlape, jdeš pomalu. Budu tě muset předjet. A stejně musím do vedlejšího pruhu. Puste mě tam někdo. Řadím na 11. No, vejdu se, vejdu. Budu doufat, že si ho nepřijdu na procenta poškození. Musím doufat. Jo, pořád jsme ve Velké Británii. Tam ty větrníky mě zmátly, se myslel jsem v Německu, ale to je tak trochu blbost. Ale v Německu jich mají hodně. Zatím nic zajímavého na obzoru není. Sedule hlásí. Pozor na, co to bylo. Krávy? Možná. Taky opravdu často u téhle hry poslouchám rádio, konkrétně v Evropu 2. Kde se mi to k téhle hře nějak hodí. Když zrovna nehrajou písničky, tak dávají docela zajímavý novinky občas, nad kterýma teda žasnu. Takový opravdu hodně zajímavý novinky. Nevím, jestli jste ji slyšeli třeba tuhle, že v Norsku nebo v nějaký takový skandinávský zemi, že tam vymysleli nový program,
v televizi, prostě nový, teda jako ne program, co se týče, byste si prostě na ovladači zmáčkli, ale nový pořad na nějakém programu. A je to, myslím, že 12-hodinové hoření krbu. 12 nebo 8 hodinové. A mělo to prý neuvěřitelnou sledovanost. Hodně přes 50%, snad nějak kolem 70. Nebo i víc, možná i 80, já už si to nepamatuju. Lidi prostě seděli a 12 hodin koukali, jak hoří v televizi krb. No, teda nedokážu moc představit, jak bych se na tohle díval. Jak bych se radši učil. Ježmar, abych měl vedle šipru. Odpočínek za pět hodin, skoro 6. To využiju. Services. Víš, oni jedou nějak pomalu, sakra. A tady je omezení, tak to jo, na 80 km, na 80 km za hodinu. No, to nemá cenu jezdit v prostředním pruhu. A ty jejich úžasné kamerky. Vlastně jediný problémy, které mě tady v té hře potkávají, jsou překročená rychlost, občas, třeba v Anglii se spletu, nebo prostě někde mají to blbě značený, no, takže za to dostanu pokutu. Dál světla, ale na ty už si dávám větší bacha, i když nedávno mě na to stejně nachytali. V tunelu rozsvícený světla, což je teda naprosto, to dává 100% smyslu, že jo, protože svítí tam světla ze všech stran a vy máte mít rozsvíceno, když ne, nafaří vám pokutu. No taky pokuta za srážku, když nějaký ty blbci kolem mě nedokážou správně jezdit, tak to bych tady se zbláznil a stejně do nich nakonec vrazím. Snažím se nevrážet, jo, jsem takový tolerantní, ale čeho je moc, to je příliš. Tak když mě hodně štvou, tak pak předjíždím asi tak, jako kdybych, ne, teda ne asi tak, jako, ale jak bych ve skutečnosti asi předjíždět neměl. Kamiony toleruju, protože vím, jaký to je, když mám takovýhle náklad. Sluníčko už zapadá. Bude 6 hodin, ne, bylo 7. Ale no taky to je, sakra, proč jdete tak pomalu do háje na dálnici, 60. Jděte do háje, z předjedu. Teď to musím trošku natavit. Abych předjel tamhle toho. Zatáčka. Jedu moc rychle. Dobrý. Další věc, co se mi taky líbí na tomhle soundtracku, že Scania je to opravdu Scania. Ne jako ten, co jsem ho teďka předjel, Mercedes, jmenuje se Majestic. Je to škoda, tohle je asi teda licencovaný. Scania si to tady v té hře docela zaplatila. A je to super. Udělá si tím reklamu, ty auta jsou krásný. Jmenuje se to vážně Scania, ne třeba Scavia. Jako třeba, já nevím, nějakýho Volvo je Valiant, Mercedes, Majestic a pak ještě další takovýhle značky jsou. Tahle hra bych řekl, že asi vlastně nejvíc o Scania. Pak tady máme Renaulty, jo, s tím už jsem taky párkrát jel, Renault Magnum, takový ten vysoký, co má digitální tachometr, ten nebyl špatný, ale převracel se mi na bok i v úplně nesmyslně malých rychlostech, takže jsem radši zrušil zakázku, než abych to s tím odjel. A, auto. Dobrý. Jo, s tímhle trakem jsem spokojený. 3 nápravy, na 4 kola, 730 koní a V8, která má skutečný zvuk. Teda, jo. Mod na skutečný zvuk jsem si tam dal, můžete poslechnout sami. A, tak tady ne. Omezení na 80 za hodinu. Když se dostanu skrz tohle omezení, tak přehodím kameru a uslyšíte turbo dmychadlo. Už padá tma, už je to vidět. O, 84.
No, konec, dobrý. To pískání, nevím, jestli jste to slyšeli, tak to je turbo, turbo Michadlo. Jsem ze začátku nevěděl, jestli tohle auto vůbec má turbo Michadlo, teda spíš tenhle trak. Má ho. Taky jsem si o tom čet, jaký to má motor. Je to V8, teda 730 koní, to je jasný, to už je napsáno v téhle hře, ale snad 16-litrový motor. Nebo 12? Šmarja, já nevím. Každopádně to bude něco kolem 10 a možná i přes 10. Je to strašný, je to fakt strašný. No, nějaký 15-litrový motor nebo něco takového to má. To je strašný. To je fakt šílený. Dejme tomu, kdyby to měl 16-litrový motor, což možná má, no, nějak 16,3, tak je to asi 8násobek normálního auta. A těch 730 koní to musí mít kvůli tomu, že kdyby to mělo 100 jako normální auto, dneska už normální auto, tak se to nerozjede. Protože i s tímhle nákladem to musí mít takovej poměr váha výkon, aby i tak se to rozjelo, i tak to dokázalo třeba do kopce ještě zrychlovat. Třeba jako tohle. A musí to mít hlavně úžasnou převodovku. 12 stupňů plus pátečka. Pěkný. Taky jsem ještě někde viděl módy 14 stupňový převodovky, nebo snad i víc. Ale neskoušel jsem to, neskoušel. Zase si nadjedu, abych to přehnal. Jsem zjistil, že i po rozsvícení světel mi nespadnou FPS ani o jednu, to není špatný. Ale v noci to bude dohájet. Jo. Moc se s tím dřevem táhneš. Tady odbočka do země XXX. Ne, to tady není napsaný. Jo, i na 12 to dokáže zrychlit s tím návěsem. Tady bude určitě nějaké omezení rychlosti. Podřadit si 80. Bych měl zpomalit. Jo, další super věc v téhle hře je tempomat. Bez něj by to teda bylo takový nemoc příjemný. Když třeba jedu 2 hodiny zakázku na nějakých 1600 km, já nevím přesně kolik, jak dlouho to jezdím. Ale dlouho, určitě dlouho. Tak na dálnici tam tempomat nehážu, ale když je třeba takhle 100 někde, tak to tam klidně dá. Na dálnici jedu, co to dá. To znamená do kopce plný plyn, z kopce plný plyn, po rovince plný plyn. Jo. A i s návěsem jsem to dostal nějak na 140-150. Když tak se mi můžete pochlubit v komentářích, jaké právě vaše nejoblíbenější vozidlo v téhle hře. To znamená Scania, Renault, MAN, DAF, Valiant, čili Volvo, anebo... Šmaré, jdu jak vpravo. A nebo asi ještě nějaká značka. Ups. Hlavně v klidu, hlavně v klidu. Jo. Prošel jsem. Doháje. To bude blbý. To bude hodně blbý. Hodně. Tak buď to se mi ten návěs dřív srovná, nebo přijdou svodidla. No! Jo. Yeah. To má výkon tohle auto. A furt 0% na návěsu, dobrý. To se mi líbí. No, už zapnu světla.
Už jenom 587 kiláků. Ale... No, jeď. Když to je vůl, to je strašný. No a teďka, když ho si přede, tak na to šla. Ty řidiči mi přijde, jsou naprogramovaný tak blbě v téhle hře. Ale zase, když to porovnám se skutečností, tak jsou naprogramovaný asi tak, jak lidi jezdí ve skutečnosti. Protože co vídám z auta, když jezdím třeba na tenis. Tak to je fakt neuvěřitelný. Nikam vám asi neřeknu konkrétní příklad. Nebo řeknu. Řidič jde v jedný takový docela úzký uličce, kde z obou stran parkují auta. Je tam 50 a on frér jede 25 a má Audi A6. Hledá parkovací místo. OK, na tom nic není. Ale proč sakra nevyhodí blinker? Takhle nevíte, co udělá, z ničeho nic šlápne na brzdy a haleluja. Kdyby ten blinker vyhodil, tak se na to nedá říct nic. Ale on ne, 25 jede, hledá parkovací místo a ani neukáže, co chce udělat. 50? Že kde to jsem teďka? Kruhový objezd. No. Mě teda zajímalo, jak to bude tady s tím kruhákem. Ježišmarja. Blinker. Jo, dobrý, vyšlo to. Británii si na kamery docela potrpějí. Ajajajajajaj. Ještě je tam nikdo nejel. Ne, obrubník ne. Sakra. No a je to tady první pokuta. Děkuju moc krát. Teďka by mi měl dělat pokutu za jízdu na červenou. Nedaj. A pokud jo, tak končím. No, dobrý. Tak, blinker. Ježišmarja, další odbočka. No tak jeď, já potřebuji si nadjet. No. A to nás pása. Ruční brzda, třikrát podřadit, vyhodit na neutrál, vypnout motor. Enter. Harwich. Europort za 8 hodin. Cena skoro 1000 euro. Ty boha. To je skoro 25 tisíc. Lodí, wow. Trojka, ruční brzda. A teď kam? Pojedu tudy. Tady jsem to ještě ne... Po této silnici jsem ještě nejel. Tak aby se mi prozkoumala další setina možných ploch. Tak pojedu po silnici, po které jsem ještě nejel. Druhá je tyhle zatáčky mě štvou. Ještě, že tady nikdo nejede. Ještě mi dejte pokutu za jízdu v protisměru. Dobrý. To není dobrý. Je špatný. Jednička, pojď. Jo. Yeah. Super. No, furt 0%. Cože 1%, jak za co? No, to je prostě další taková trošičku zvláštní věc, že i když jsem do ničeho nevrazil, tak mi naskakuje procenta poškození. No a jako co teď? Tři čárky benzínu, taky docela žere. No hlavně mě nepouštěj. Ježiš, no jeď sakra,
Já nechci jet, abych tě sejmul. Tak jeď do háje. Tak dobře. No tak děkuju, děkuju. No dobře, dobře, už jen. Já tam nevidím přes to zpětní zrcátko, snad tam nikdo není. Jedou. Budeš muset počkat, kámo. Já tady mám teďka jiný problémy. Tak ho sejmu, no. Nedá se nic dělat. Ano, a hned následně pokud za zrážku s vozidlem, už to vidím. Aha. Aha. Jo, jako kdybych to neříkal, tak já se jednička a 730 koní do toho. Jeď, pojď. No, trošku se mi protáčí kola. Tak já to asi vidím takhle. No tak ale to snad není možný takhle. Jak se pro ten návěs mám do háje dostat? A jsem v háji, ale úplně v háji. Úplně v háji, úplně. Jediná šance. Se zachovám trošičku. Pardon. Musím tě vytlačit, abych se dostal pro návěs. Je mi to líto. Sakra. A jednička, no. Jedem. No, zaber do... Zaber, jedem, směr Česká republika, pojď. Kola se protáčí jako o život. Low motion drifting. No tak sakra, odtáhni ho. On projel, jak mohl projet? No, zaber. To mi dřív normálně dojde benzín, než dřív ho odtáhnu. Sakra, proč mě pouštěl? No, jeď! Jo, kola se protáčejí. Tak to jo. Pojeď. Je to frajer, ten McCamy. A 1%. Najednou se mi jede nějak lehce. Ježiš, tak jsem asi zacpal celou Francii. Ups. Pardon. Omlouvám se lidi, omlouvám se, ano. Asi nevědí, co se tam děje. Já bych to teda vědět nechtěl. Hlavně doufám, že vedle mě někdo nepojede. No, vypadá to, jestli budou ještě problémy s tímhle s tím. Ve městě to nějak půjde, ale tohle je hrozný. Ještě jsem říkal hlavně, ať mě nepouští. Dvě pokuty za srážku s vozidlem. To je minus 800 euro. Jedna pokuta za rychlost, nějakých 550 euro. To máme 1350 euro. Plus benzín, to je nějakých dalších 2000. Pokuta za 1% poškození s návěsem. Ježmarja, co já dělám v tom rychlejším pruhu? Jak zvyknul z Anglie. Ježiš, brzdi. Rotterdam. To je Holandsko. Já nejsem ve Francii, já jsem v Holandsku. Aha. Sakra, tady budu odbočovat. Tak co do háje? Pustíš mě? Tak děkuju. Ne! No, tak ty vole, to je vůl.
Jo, jasně, nepouštíte mě, já nechci pustit, že jo, já tady jenom tak blikám. No, zoví, že jo, věď mi tam, předjeď mě, ano. A já vás sejmu s tím návěsem. Tyba, ale už fakt tohle není možný. Dobrý. Jak jsem to ustal. 50, ale tentokrát v kilometrech za hodinu. Co je tohle? Stovka? Aha. Jo, v tunelu teda musí mít člověk rozsvícení světla. Jsem se ponaučil. Dálkový světla. Hezky vidět. Evropa. Tak přece jenom Polsko. Se mi ten název toho města připlutí zdal takovej dost nefrancouzský. Devič nebo Darvič nebo jak se to jmenovalo. Jo, ale já vlastně nevím, kam jedu. Dortmund. Tady padlo. 3ET. 314 kiláků mi zbývá a my se blížíme. Další tunel. Tady to rozpálím. Bych čekal, že mi to z kopce pojede rychleji než bez. Jo, stavka, stavečka. A do kopce ne. No vytáhlo mi to ta 12. Super. Super práce. Odřadit. Lehce na brzdu. A další tunel. Sakra. Mám vždycky strach, jestli se vůbec vejdu do toho tunelu. Do toho jednoho pruhu. Vyšel jsem se, tak je to dobrý. No, nejede to, nejede, vůbec to nejede. 1% obojího, to je škoda. To bylo tam tím blbým incidentem. Co to? Amsterdam. No, tak to je jasný Holandsko. Nebo Nizozemí. Já nevím, co je správně. Ještě je tady ten odstavný pruh. A pokud bych se zachytil tímhle návěsem i tam, tak to už bych byl úplně v koncích. Byl se stovka. Jo, jasný, já běžně jezdím stovkou tady v takovýchhle uličkách. 50. Normálně, kdybych měl trošičku nějakou tu minutku navíc, tak si klidně projedu celý to město, abych získal nějaký další procenta za objevení trasy. Teď ale nemůžu s tímhle s tím návěsem, protože bych tam asi skončil. A tu městskou rychlost to furt zrychluje. 9 to utáhne. Jeďte ale. Joha. Tak to jo, jenom těch 50. Kde pak třeba taková Praha nebo i Brno, to je jiný kalibr. Tam mají povolenou sad 70 ve městě. Asi. Nebo kolem města takový ty uličky. Ostatně jako to tady vlastně taky je. Benzín. No jasně. Oversized cargo. To bude pálka, sakra, za benzín zase.
Raz na tři a enter. Tak jo, start. Ručka a jedem vstříc další cestě. Hlavně nesejmout tu značku, abych nechtěl. No, jo, dobrý. Žádné problémy, žádné incidenty. Je to velký, hodně velký. Koukám, že nebe je zatažený, že by začalo pršet. Nevypadá to tak dobře, nevypadá. Ani trochu. Tak jak se v této hře pozná Británie, že tam prší. Jako ve skutečnosti. Ten déšť je tam opravdu hodně častý a protože tam v Británii jsem tady v té hře každou chvíli, protože tam furt jezdím nějaký ty dálkové zakázky přes celou Evropu a každou chvíli tam prší, každou chvíli. Samozřejmě, že i tady v Evropě, ale v Británii teda rozhodně častěji, rozhodně. Třeba v takové České republice jsem déšť ještě nezažil. Že bych vás předjel? Jo. A stejně musím. Protože neodbočuju. Ne, svodidla. Ježmarja. Co by mě zajímalo, jak jsem na tom s místem. Nechtěl bych se za ně totiž zachytit. A proto odbočím. Co tam mám? 11. Já si říkal, že to nějak křičí ten motor. A 12 na 15 z těch otáčkách. Jedu. 115, 116, 117, 118, 119, 120. A furt zrychluju. Ani bych nevěřil, že ta hra rozezná, že ten náklad je tak těžký, protože je to mod a přece jenom jak jsme viděli, tak tím návěsem jedno auto projelo, jak je to. Jak ta hra bere, že to je klasický. Klasický, těžký náklad, takovej ten, kde třeba vezu bagger, rypadlo, nebo něco takovýho. Ale těžký to je, takže jsem sotva vyjel z toho lomu. Z toho stavebnictví, kde jsem ten náklad dostal. 174 kiláků, to je chvilka. To je chvilka, mám sem na chvilku. O, to je pěkný most, tohle, hezký. A auta už brzdí. Já nebudu brzdit, stačí podřadit. A rychlost padne sama. Podřazení funguje samo o sobě jako brzda. A to jak ve skutečnosti, tak samozřejmě i tady. Tak ale jeďte, já vás nechci předjíždět, protože bych to nastihl před odbočkou doprava. Noha je sakra, proč jde tak pomalu? Ježišmarja, to bude taky velký problém tohle. Hodně velký problém. No, ale to já nezvládnu tohle. Je nějaká jiná možnost? Jo. Jet rovně. A tady si jet. Ale pak bude tohle problém. Nebo jet po dálnici. To bude asi úplně nejlepší. Asi úplně nejlepší bude jet furt po dálnici. A konec je. Ježíš, to jsem tady hned. Dortmund. Tam jsem ještě snad ani nebyl. Jo, byl, takhle.
tajem bruchu. Do háje, jaká cesta je nejlepší. Tady to takhle střihnou, nebo furt po dálnici. Ne, po zkušenostech z Nizozemí, z Holandska, pojedu po dálnici. Kašlu na to. No, tohle se nedá projet. To sotva projíždím s normálním těžkým nákladem a s tímhle to by absolutně nešlo. No, věď mi tam jasně. Krte, tyve. Blbe jede. No nevím, jestli by tohle udělal nějaký člověk ve skutečnosti. To vážně netuším. Přepočítávám trasu. A proč chci, abych se vrátil? Vždyť já můžu jet furt rovně. No, tak už se přepočítej. To já tam dřív budu. Jo, už se to chytlo. No a jsou tady furt dvě možnosti. Buď odbočit na první možný odbočce, a pak jet chvilku okreskou a objevit novou silnici, nebo jet po dálnici a ulehčit si trasu. Tak to vážně nevím. No, jelikož jeden je 10 hodin a aut je tady hodně, tak tam na té 90 stupňové křižovatce, jaká by byla ta jedna problematická, by asi byly dost komplikace. Ježmarja, co spánek, 5 hodin, to je dobrý, tam dřív budu. No jasně, jede rovně. Jedeš pomalu. No, těch 90 dolů to víc nejde. A 12. Po dálnici to asi bude suverénně nejlepší. Ještě jednou se podívám. Buď tady tudy a objevit novou trasu, což je asi taková nejlepší možnost. A nebo furt po dálnici. Tady by byl teda problém. Nějaká taková vesnická křižovatka. Ne, já musím po dálnici. Takže furt rovně. To znamená, že teďka musím doleva. A desítka. A klasický pohled. Ještě to je dlouhý. To je strašný. Hezky zpívá, když se takhle vytáčí do těch 2000. 2000 to je pro nějaký auta téměř chod bez plynu, pro tohle auto už jsou to docela vysoký voltáč. Tak je to diesel, je to diesel. No a tak jsem asi zvolil nejlepší trasu. Ježmarja, tohle je další věc, co nechápu. Nájezd prostě přes mezi dvouma dálnicema, oni jedou pade. Oni jedou pade, to prostě nám nevysvětlíš, ona ještě brzdějí. Kdybych neměl tenhle návěs, tak je předjedu zprava, ale prostě to nejde. A teď na to šlápnu a ujedu mi. Dva tisíce řadíme na desítku. A na jedenáctku. Jo, a tady bych se napojil, kdybych jel. Ej, sakra. No tak jeď ho, nemaď tam můžu odbočit. Dělej. Dobrý. No, kdybych přijel z té vesnické křižovatky. Jo, tady jsou dva proudy, no tak to jsem nevěděl. Ospalej taky nejsem. No jasně. Tam dojedu a ještě ani nebudu zívat. Ty taky jdeš nějak pomalu, hele. Tak. A 12. Za to utáhne. Jo, je to dobrý, furt zrychluje. Zrychluje,
zpomaluje. Fuj, to by bylo nepříjemné, kdybych si jel dolů. 48 kiláků, to je chvilka, malá chvilka. A já zůstanu v tomhle pruhu. Docela taky zajímavý bude, jak se dostanu do té společnosti, protože pokud to bude nějaká taková, kde je to samá zatáčka, tak to bude docela blbý. Pokud to bude třeba něco takového, když ne, to nebude určitě žádná firma s potravinama. To bude podle mě něco podobného jako to místo, z kterého jsem vyjížděl, z toho Sheffieldu. To bude něco podobného. A tady si jíždím. Ale by šlo. A teďka tady bude větší problém. Nesmí nikdo je. To je... Jo, dobrý. No, no. Značka. No, dobrý. No a teďka tady je další problém. To, že tady prostě jezdí jedno auto za druhým a oni mě nepustí. Aha. Tak tohle se mi teda normálně nestává, že byly tři auta a konec. Jich většinou jezdí tak 20. A pak je musím předjet. Tak jak bych předjíždět teda rozhodně neměl. No, tady už není zataženo, tady je hezky oblačno a slunečno. Je poledne, teda spíš půl jedné a 9 minut. Jež. Benzínka, odpočinek, nechci ani jedno. Už vidím cíl, už tam budu. Teď už to. No. Možná bych mohl zasnout světla. Vzhledem k tomu, že ježiš, ne, tady už to je. Brzdí. No a jako co teďka? A oni tam jezdí auta, no to je docela v háji. Docela hodně v háji. Jak to udělat? Jsem nějak blízko toho auta. Musím na jedničku. No já bych ho vzal. No, jo. Ale co s návěsem? Co bude s návěsem? Musím jet, co nejblíž těch auto bude. No, o něco jsem tam zavadil, ale snad to nebylo tak vážný. 1%, no tak to je dobrý. No a teďka už čeká poslední křižovatka, finito. Dortmund, to bych řekl Německo. Jo, Dortmund. Tak tady jsem ještě nejel, tady určitě jsem jel. Možná jo, ještě do té tvojej společnosti. No, a jak to tady bude vypadat? To vypadá jako nějaká... Ne jako něco jako lom, kde jsem, odkud jsem odjížděl. Šesku si tam dám. No, to je krásná silnice tohle. Ježiš, to bude problém. To bude hodně velký problém. Se zaparkováním. Nesmí hlavně nic sejmout teďka. Do prčice. No. Aha, no to nebude zase doufám takový horor. No, místa je tady hodně. Wow, tohle je síla. Co to, Hergot? No, tak to je slušný. To je jedno, teďka musím zacouvat. Jak se tam vypadá. Aha. Něco jsem chytil.
Tak já si myslím, že jsem si splnil. Neutrál a motor. Ne, to je tohle. Tak. Je, dobrá práce, jak to? 2%, tady tam před chvílí bylo jedno. No co? Level 29, instruktor, já myslím, že s tímhle jsem spokojený. Ještě mi chybí nějaký necelý 3000 bodů do levelu 30. No, toho možná dosáhnu někdy příště. Jo, tak já jsem rád, že jste se dívali na mé video. Příště pište mi do komentářů, jestli se vám to líbilo, jak mi to tam samozřejmě nezapomeňte sdělit, abych věděl, jestli mám natáčet dál nebo nikoliv. Můžeme se příště podívat na nějaký náklad, jako třeba tenhle, ten, co vidíte v zrcátku, nebo tenhle. To by mě docela zajímalo, jak se s tím jezdí, protože to je snad ještě delší, než to, s čím jsem jel teďka. Doha je. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm náprav, to je 14 kol jenom na návěsu. To často nemám ani dohromady. No. Já to teď už ukončím, aby to nebylo tak strašně dlouhý. A pojedu se ještě mrknout do Dortmundu. A jak tam je ten otazníček na mapce, tak to všechno půjdu objevit. A teď už jsou zase ty super chvilky, kdy můžu startovat na čtyřku. Kopce, startujeme na čtyřku. Tak dobře. Tak já vám děkuju, že jste se dívali, pište mi do komentářů, jestli se vám to líbilo, nebo jestli se vám to nelíbilo, uvítám i kritiku, pokud bude nějaká věcná, hodnoťte, to znamená palce nahoru, případně dolů, a jestli se vám líbilo, dejte odběr, takže čau, loučím se s váma.